Zdravím všechny u dalšího krásného videa. Něco jsem si koupil jsem si ještě jeden další telefon od Gigasetu, který by měl jít na to napojit. Hodil jsem to dneska na Aukro, nebo dneska, ono už je to pár dní. Vyhrál jsem to za 149 korun, což je v pohodě, že jo? Nějaký lukobán, vypadá celkem v pohodě. Sjedeme tady dolů. Doba dodání od obdržení platby, 1 až 2 dny. Jako popis je takový jalový. Telefon bezdrátový, pevná síť, viz foto. Náklad na přepravu 229 Kč. Kurýrní služba, tak říkám super. Aspoň mi to dojde do pátku, protože jsem to vyhrál v pátek 17.7. že jo? 22.27. Tady je vidět telefon, je tu vidět nabíječka, je tu vidět i tady ten hajzl, ta základna, no, a teď tady bla bla bla, dobrý den, díky za nabídku, bla bla bla, Pepa bla bla bla. To je to, že jsem něco vyhrál, že jo? OK. Tady jsem mi poslal nějaký, když jsem to posílal. 18.7.2020, takže to bylo v sobotu v 9 ráno. A tady mám na ní dotaz. Zdravím, peníze dorazily. A to jsem psal 21.7. A 21.7. bylo úterý. Od té doby žádná reakce. To samý jsem jí teda poslal přes Aukro potom. 24.7. před 4 dny. To znamená pátek. Reakce žádná. Dobrý den, bla bla bla, reakce žádný, bla bla bla, dodání 1 až 2 dny. Což jí peníze museli přijít teda nejdýl do středy. Takže v pátek já už jsem měl mít balíček tady a dneska přišel a to je úterý. Takže to přišlo. 1, 2, 3, 4, o 4 dny díl. Za to, že jsem poštovný platil, vole, nějakých, co si řekla, 229 Kč, ne? A tak nám to přišlo krásně. Jako jeden balíkos. Ja? Cena 57 korun. Zabalený je to hodně jalově. Je originální krabici. Takže OK. Jsem zvědavý, co bude vnitř. Tak můžeme kouknout teda do toho balíku. No, tady zkusím odtemnout. Tada, a je tu. Krabička prázdná. Jako mohla to trochu líp vyčistit. Je to zaprasený jak dobytek. Z toho je za šrouby, torxy. Vypadá, že asi není jenom základná, ale pouze nabíječka, že jo. 234 V jenom. To ani není o to snad nabíječka. A bych řekl, že Gigaset má trochu jinou nabíječku. 150 mAh jenom. Oh my god! Nebo je to ono? Gigaset? Porovnáme radši. 4 V tu jsou, tak je to dobrý. Aspoň ty volty sedí. Ale přijde mi divný, že ta nabíječka nemá nic od Gigasetu napsaný. A hlavně 150 mAh, jako taky nic moc. Ale budíš. 4 V tohle z toho, OK. Tady je samostatný telefon. Celkem taky dobře zaprasený. Aha.
Nebo na fotce trochu jiný telefon? Nevím, jestli to má aspoň baterky. Uno momentos. Jo, tak je to bez baterie. Bohužel. Tak, zase jsem v obyčejný jenom baterky na test. Plusem nahoru, tady plusem dolů. Tak. Fakt to jako trochu mohla vyčistit, fuj. Takže teď to nemůžu hodit na nabíječku teda, tím pádem. Zkusíme to aspoň zapnout. A. Může tak. Ježíš, ono je to ještě k tomu němčině. Oh my god. Asi někde na smeťáku z Německa, nebo co. No, vůbec nevím, co to po mně chce teď. Takže tohle z toho. Takovýhle hnusný telefon. Kravici. A nevím, jestli zrovna tady ta C300 bude spárovaná tam ty telefony. Ale hlavně je, že jde teda aspoň zapnout. Vypnout a pak zrušit nějak tu němčinu a hodit tam aspoň. Angličtinu anebo češtinu, jestli to umí. Jo, takže jsem mi opravdu poslala úplně jinačí telefon. Tam to je ten gigaset, který jsem si kdysi kupoval. Oh, super. Takže je vidět, jak je tento prodejce vypatlaný. Nabídky uživatele. Počkej, tady to asi jako nenajdu, tak to zkusíme v této kategorii. A tady už ten telefon taky není. Ale vím, že tam nedávno tady ten druhý telefon někde byl, ale už ho nevidím. A ta C300 je mi úplně k prdu. Dobrý. Takže tím, co se s váma loučím, paní dostane asi negativní komentář, protože jak je vidět, tak bohužel komunikativní vůbec není. Zavčasu to neumí poslat a pošle ještě k tomu úplně něco jiného, než má. Dobrý, tak se mějte a čau čau. Tak ještě tady chvilinku. Hodil jsem tam dobíjecí dovnitř baterie. Co mi z minula zbyly. Telefon jsem dostal do češtiny, povedlo se mi ho spárovat. A teď si ho vyzkoušíme dát na nabíječku. Super, tak aspoň funguje. To je asi jediná věc, která mě potěšila. Dobrý, takže to je doopravdy všechno. Víme, že telefon funguje, telefon se nabíjí. Aspoň doufám, že se nabije. Ale sere mě to, protože s barevným displejem jsem určitě telefon nechtěl. Tak se mějte fajn a čau čau.